O, jak jednoduché by bylo skopírovat nebo použít ta celostátní média či určité portály. Dověděli bychom se, že pan premiér se rozešel s manželkou jako jeho předchůdci Topolánek a Paroubek, nebo že paní Jiřina Jirásková byla dvakrát těhotná. Možná něco povzbudivého na chřipku 40 stroužků česneku, ale to opravdu raději neskoušejte, protože bych mohl být obviněn z drastických metod. My se budeme věnovat teď něčemu, čemu se říká lužická porucha nebo lužický zlom. Asi páni geologové budou vůči mě schovývaví, ale představte si to území od Drážďan až někam po Dvůr Králové a ta některá klíčová místa zlomů. Asi znáte ten známý přejezd kopcem zvaným Šébr ze Svoru do Rumburka či třeba z Bílého kostela do Jitravy, z Hodkovic do Liberce, a když se přiblížíme více sem, tak třeba někde tady z Koberov do Železného Brodu, následně přes Kozákov do Semil. Záměrně vynechám teď toto místo a můžeme pokračovat třeba Bradleckou Lhotou do Lomnice nad Popelkou či z Dvora Králového do Hořic. Ano, lužická porucha, geologický útvar, který tak nějak mění krajinu, čili to, co je za mnou, co vlastně tedy nevidíte v mlze, Český ráj a na druhé straně pod Krkonoší ta údolí a následně to, čemu říkáme Krakonošovo. Byla to pochopitelně metafora, byl to určitý příměr k době, kterou prožíváme, a řečeno s panem Zdeňkem Málerem, ocitáme se na jakémsi dějinném zlomu. Netroufám si tvrdit, že prezidentskou volbou k nějakému zásadnímu zlomu dojde, ale nechme se překvapit. Pochopitelně jev, který je příznivý, tak to je určitá mobilizace toho, co jsem v minulém týdnu nazval občanskou společností, a právě z toho důvodu stojíme na tomto místě. Žlábek vrcha tady z toho místa je za pěkného počasí krásně vidět nejen na Tábor, Košov a třeba Trosky, ale současně třeba na druhou stranu právě na ten kraj Lužický hor, České středohoří a někam směrem k Řípu. Toto místo mne zaujalo před 2 lety, protože zdejší občanské sdružení Žlábek vrcha se tak nějak projevilo aktivněji a již se zapsalo do toho dění okolního. Jistě si vzpomenete na onen bál v takovém tom hippies stylu, anebo na ty závody tady právě kousíček nedaleko od nás. Ty se budou letos 9. února opakovat znovu a je tam takový ten prvek, o kterém jsme mluvili v týdnu minulém. Sjednoťme své síly, protože mezi pořadateli jsou také Sokol, Chuchelna a lyžařský klub Lomnice nad Popelkou, kteří právě tady vršákům pomohou s tou úpravou tratí. Tedy 5, 10, 20 a 30 kilometrů a také ten retro styl, tedy ti okostýmovaní lyžníci, takže výzva pro vás, kdo 9. chcete na běžky, mělo by to být, i ten příslib počasí je, dá se říci, příznivý. V minulém týdnu se objevila na obrazovce spousta věcí v takovém, dá se říci, retro stylu a mne poněkud mrzí, že vlastně lecos zdokumentováno nebude, a týká se to i toho období, které žijeme momentálně, protože při tom pohledu to bylo vlastně takové retro na druhou, nejen ty černobílé záběry ze závodu z roku 63, ale i ten přímý komentář s Mojmírem Stuchlíkem. Zastavme se u jednoho
jednoho místa, kdy Mojmír říká, tady byla druhá brána do Tofy, tak podívejte se na to místo dnes a já vám můžu slíbit, že do těch archivních pořadů co nejdřív zařadíme ten snímek, kdy se právě Tofa, tedy rakvárna, bourala, protože mám pocit, že v těch archivních materiálech zatím na internetu není. Pojďme dál a soustředíme se na něco, čemu se říká předškolní výchova nebo ekologie, a podívejme se k roubenkám v Jílovecké ulici. Slovo dáme paní Jaroslavě Chlumové. U nás den začíná tak, že si přebereme od maminek děti. Jsou to děti od roku a půl do pěti let. A vlastně už se ani nepřevlíkají v zimě a jdeme na procházku do přírody na ovečky. S tím, že se pak můžeme podívat dovnitř, jak tu děti jsou připraveny na oběd, pak se tady spinká a program končí v půl čtvrtý nebo v půl pátý podle toho, jak si to rodiče naplánují. Princip lesních školek za každého počasí venku. My říkáme maminkám, nikdy není špatné počasí, vždycky to záleží na tom, jak jsou děti připraveny do terénu, jestli máme dost věcí na převlečení. Zájem je ze strany rodičů, hlavně teď využívají toho, že menší než tříleté děti školky neberou, takže nám sem chodí převážně malé děti, které ještě než jsou zvyklí na kolektiv, že mají ještě plínky nebo se učí jakoby mezi 10 dětmi zvládnout ten den bez maminky, když oni potřebují do práce nebo si něco vyřídit. Jídlo máme buď od maminek přímo, anebo není problém. Máme už dořešeny školky, že budeme brát obědy od školek. Tady jim to vlastně jenom přihřeme, nebo se to ve várnicích vlastně přiveze a rodiče mohou i preferovat vlastní výrobu, takže není problém ohřát cokoliv jim. Doteďka byl program jakoby cvičný pracoviště na půl roku, 1. dubna to končí, s tím, že teď neplatili rodiče nic, řešíme s městem návaznost, že by přispěli okolní organizace nebo i přímo firmy, které by chtěly umisťovat děti do našeho zařízení. Ve středu máme jednání se školkama, protože by to bylo jakoby ke školkám program navíc. Tak ono se řekne ekologie a asi to něco málo unikajícího kouře z těch kamínek, tak to je ta domácí pohoda a kamna se pochopitelně rozhoří. Na rozdíl od Ostravska, Karvinska, Frýdecko, Místecka v Semilech nějakou ekologickou katastrofu nepociťujeme, ani ten smog, i když jsou dny a jsou to právě tyto, podívejte se na komín od kotelny, ano, takhle vlastně ten kouř zůstává v určité výšce a to údolí pochopitelně zaplňuje, pochopitelně jde o kotelnu plynovou, ale navíc na Semilském nádraží přistává jeden vagon za druhým s uhlím a ono je to takové určité varování, ten návrat k těmto palivům, pochopitelně s vědomím, že de facto dnes žádnou levnou energii nepořídíte. Mnohokrát jsme hovořili o semilských fotografech, ale v dnešní době, kdy de facto už velice slušná, téměř profesionální technika je dostupná a fotografuje kde kdo, přijde mi vždy trochu líto, že lecos nezůstává zachyceno, nemusí to být konkrétní akce, ale třeba různé přírodní jevy. Tady vám ukazuju takovou nudli u nosu, protože ono to u té sošky jde, u člověka by to asi bylo poněkud nevhodné fotografovat, ale zamyslete se nad tím a nápad je následující. Udělali bychom takovou čtvrtletní soutěž vždy s uzávěrkou, tím pádem 30. března nebo 31. na konci června, na konci září a na konci prosince a nějaké ty své fotografie a příspěvky nám můžete zasílat na naši adresu info@tvsemily.cz. No a vždy potom čtvrtroce to nějak za účasti odborníků vyhodnotíme, nečekejte nějaké ceny, možná nějakou legraci vymyslíme nebo si s vámi popovídáme. Tedy fotografujte a posílejte. Na začátku jsem hovořil o takovém tom spojování sil, spojování jednotlivých spolků při pořádání
těch konkrétních akcí a možná jsme to měli dát do vysílání už minulý týden. Jedna spojitost Semilští střelci a Muzeum obrněné techniky ve Smržovce, tak je trochu pozdě, ale tuto sobotu přibližně od 10 hodin opět tanková bitva na sněhu a tentokrát se bude válčit v uvozovkách u Charkova. No a další spojení, a to je již minule zmíněný Masopust, tak pochopitelně žádali jsme, abyste začali šít kostýmy, nechali se někde inspirovat a rádi přivítáme nějakou další skupinu či dobrovolníky, kteří do toho dění vstoupí. Taková malá inspirace, bez problémů se proklikáte na nějaké železnobrodské stránky ve spojení se slovem masopust a v Brodě už jsou s tím masopustem poněkud dále. A navíc mají velké zázemí ve střední umělecko-průmyslové škole sklářské. No a to je výzva studentům, protože nejen ti studenti přece jenom nějak umělecky zaměření jsou nějakými nositeli toho veselí a věřím, že se najdou i někteří semilští. Člověk míní a počasí mění, tak ono to s tím natáčením občas není lehké. Tak to se mi u domu objevil Jiří Kurfiřt a v tom okamžiku jsem ho vyspovídal, jak se říká, ve věci koncertu absolventů základní umělecké školy. Tak dneska budou hrát ti, co k nám chodili do školy a jejich přátelé, jsou to většinou mladí lidé, kteří se odvážili jít studovat hudbu na konzervatoře a někteří z nich pokračují už na vysokých školách. Někteří u nás učí a někteří sem hodně rádi jezdí i koncertovat a účastní se různých akcí, spolupracují s Podkrkonošským symfonickým orchestrem a tak dále. No, není tady v Čechách jiný ústav, pokud není někde vynikající soukromý kantor, který by zabezpečil přípravu žáků na vstup na konzervatoř, co se týče hlavně té nástrojové hry. To prostě bez té práce se to nedá. No, nyní jdu za panem Melichem. Spadla nám jedna kobyla na violončelu a on umí připravit kobylku na violončelo, tak v něho doufám. Jenže ono to bylo trochu jinak. Chtěl jsem s kamerou pochopitelně na tento koncert dojít, ale stejně jak odkráčel Jiří takto do svahu pěšky, tak večer napadlo sněhu poněkud více a hlavně bylo nesízno. Takže zvolíme náhradní řešení, tentokrát ne archivní, je to koncert Jiřího Bachtíka a jeho kolegyně v semilském chrámu Petra a Pavla. No a archivní není proto, protože jsme ho dosud ještě neodvysílali. Takže hezký poslech a pochopitelně také hezký týden.